Vaďa, skoč. Super, to je ono, to je ono. Dva, v klidu. Dýchej, v klidu, zhluboka. Pět. Šest a... Už jenom dva, pojď, pojď. Poslední, poslední. Dobrý čas, výborný, výborný čas. Tlač to před sebou. Super, super čas. Tak, pořádně chytní. Kužel po své levici. Dobrý, dobrý. Dobrý, otoč to, v klidu. Super, super. Už jenom kousek, pár metrů. Drž. 2 metry. Pojď, ještě kousek. Super. Vydechej se, v klidu. Paráda, paráda, poslední, zaber, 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 zaber. Jo, jo, výborně, jedna.